Ne, já strašně moc děkuju za takový nádherný úvod. A já vám musím říct, že si připadám jako úplnej debil teďka, protože já upřímně řečeno třeba z těch lidových písniček neznám skoro nic, ale strašně se mi líbí. Ale budu se vám zase snažit ukázat nějakou ještě trošku jinou muziku, abyste to měli trošku pestřejší. A ta první věc, kterou zahraju, je prosím pěkně Johann Sebastian Bach. A to totiž ze dvou důvodů. Za prvý hrát Bacha na harmoniku je strašně perverzní záležitost. A takže se to musí zkusit. A za druhý, upřímně řečeno, máma si o to řekla. A já jsem jí teda vysvětloval, že hrát Bacha na harmoniku je jako za prvý zhovadělost, za druhý jsem to dělal naposledy tak v 19. A včera jsem si zkusil něco zahrát a no, uvidím. V obě dvě děti se málem rozbrečely, takže uvidíme. Takže začneme tím Bachem. A bude to snížičky pro Annu Magdalenu Bachovou, což je taková vyhlášená, abych tak řekl, začátečnická sbírka pro hudebky, pro klavír. Tak tam je taková kraťoulinkatá skladbička, což je jaksi taková balada o dýmce. Tak tuhle tu baladu o dýmce zkusím trošičku nějak tady udělat. Díky moc. Tak, klasice jsem učinil zadost. A teďka, jak se trošku posunul, já se zabývám různýma věcma jazzem a různýma věcma kolem jazzu. A v Evropě někdy už kolem druhé světové válce vzniklo neuvěřitelné množství stylů, které byly, abych tak řekl, někde mezi jazzem a lidovou hudbou té dané oblasti. A jeden z takových zajímavých států je Francie, kde za druhé světové války byl jazz úplně neuvěřitelně populární, ale opravdu neuvěřitelně. Jazzmeni tam byli vynášený do nebes a byli jim placený drahý hotely a podobně. Myslím těm americkým jazzmenům, který v Americe jako nikdo neuznává, že jo, v tu chvíli. No a vzniknul takový zvláštní styl, který mu se říká gypsy jazz obvykle. A jeden ze slavných harmonikářů té doby byl Tony Moreno. On to byl teda Ital, ale žil celoživotně ve Francii a tam hrál a napsal různý zajímavý skladby. A tohle je takový valčík, který je malinko inspirovaný tím jakoby bílým jazzem a jmenuje se to Line Difference, takže Line Difference Tony Moreno. Thank you.
oblasti, a sice z Kuby. Zahraju vám jednu kubánskou lidovku, která je tak zhruba z konce 19. století. Ona, ta Kuba, je zajímavá země, protože tím, že je to ostrov, a ten ostrov leta letoucí byl vždycky odříznutý od toho okolního světa, tak na tom ostrově se do dnešní doby dochovalo úplně nejvíc jakoby hudební podstaty z původní černé Afriky. To se skutečně nikde jinde nepodařilo, protože všude jinde se to mísilo. A ty Kubánci, jak byli takový odstřížený, a díky Fidelu Castrovi jsou hol do dneška, tak tam se dochovalo neuvěřitelné množství z původní Afriky. Já africkou hudbu strašně miluju a trošku se ji snažím studovat. Takže je to malinko hudba ovlivněná tou původní černou Afrikou. A tady ta písnička se jmenuje El Cuarto de Tula. A je to o takový holce, která spí v baráku, nemůže ji nikdo probudit, ale ten barák takhle od spoda začíná hořet. A teď oni se ji všichni snaží zachránit. A vlastně ten text, který je strašně dlouhý, tak tam prostě v tom textu jedou hasiči, nemůžou ji zachránit, tak potom už tam běží kočky, psi, všichni se ji snaží zachránit a myši a všechny zvířátka okolo se ji snaží zachránit. A ta písnička má podle různých provedení 1/4 hodiny, 20 minut, 30 minut a podobně. No, já to zpívat nebudu, za prvý teda nespívám a za druhý kubánský už teda jako s dovolením vůbec ne. Ale berte to jako takovou zajímavou ukázku trošku zase jiného hudebního světa, než je ten náš. Takže El Cuarto de Tula, a říkáme to tak, ta druhá půlka 19. století, tady ta skladbička. Thank you.
Díky moc. Díky moc. Haló. Mikrofon. Nevadí. Tak a teďka bych vám chtěl zahrát dvě bulharské písničky. To je vyloženě taneční hudba. Takže protože je vedro, tak si můžete zatancovat. A akorát... Je to bulharská lidová hudba a ta bulharská lidová hudba, já ji mám strašně rád, protože prostě pro nás, pro jazzový muzikanty, je to taková pokladnice jiných rytmů. Takže Rachenica a potom Ganchino Choro. Thank you.
díky moc. Teďka se zeptám, máte chuť na nějaký vyložený jazz? Ona teda harmonika jako solová do jazzu, jo, to je jako takový... Tak jo, tak já vám zahraju jednu písničku, kterou on to teda nenapsal, ale on to proslavil. Frank Sinatra, zpěvák, který ho asi všichni známe, patrně nejslavnější jazzový zpěvák všech dob, mimochodem trošku hajzl a mafiánec, no ale tak to se prostě někdy stane. A tato písnička, ta už někdy ve 40. letech vešla ve známost. Fly me to the moon. Nikdy neskoušel, tak to taky podle toho vypadá. Tak a teďka bych rád zahrál jednu písničku od Jaroslava Ježka, ale musíte zpívat, protože já opravdu úplně zpěvák nejsem. A ovšem tady někdo v zeleném tričku je velmi dobrý zpěvák. A tak a bude to Život je náhoda, já si myslím, že to si můžeme zaspívat fakt všichni. Já vynechám tu verzi, kde za prvý je chromatika, kterou na ty basy nedá, a za druhý ten text si stejně nikdo nepamatuje. Ale pojďte to dát, život je náhoda, což je ostatně pravda.